Tuším, že druhý dotaz byl ohledně smlouvy na služební vozidla. Tak já bych k tomu řekl asi toliko. V předchozí době za předchozího vedení města nikdo neřešil, zda vedení města používá nebo nepoužívá vozidlo k soukromým nebo služebním účelům. Nebyla na to žádná smlouva. Já jsem si tak nějak říkal, že by bylo potřeba, aby se toto napravilo, a proto jsme udělali takový nějaký dotaz. Zjistili jsme, že například na kraji mají obdobnou smlouvu, takže tam pro uvolněné funkcionáře jsme si vzali vzor z této smlouvy a tato smlouva byla uzavřena mezi městem Ostrov mnou jako starostou a stejnou smlouvu má i pan místostarosta. K této smlouvě, ta smlouva říká, že my pravidelně platíme, nebo je nám navýšen základ daně o 1% z pořizovací ceny vozidla, a pokud jde o ujeté kilometry, to znamená ve výkazu jízd, uvedeme, která jízda byla soukromá a která jízda byla soukromá a která byla služební, to je z toho textu fakt jasné, a ty kilometry, které jsou za soukromou jízdu, tak se nám počítají normálně podle ceny paliva, na které to vozidlo jezdí. Já mám naftové vozidlo, pan místostarosta má benzínové. Takže pokud se týče mě, takže já měsíčně platím 903 korun, 1%, jsou zvýšené ty náklady ze základu daně, a odjeté kilometry, tak za duben je to 291 korun a za květen 362 korun za ujeté soukromé kilometry. Pan místostarosta, protože u něj tato smlouva platí od 1. června, tak teprve bude vyúčtovávat, vlastně dneska je 29., takže teprve bude vyúčtovávat tento měsíc. Chtěl bych jenom podotknout, proč jsme se rozhodli tuto smlouvu uzavřít. Nechal jsem si udělat takový malý audit toho, jak nakládal s těmito prostředky předchozí starosta. Bylo zajímavé, že z toho auditu vyplývá, že pan Bureš od května loňského roku vozidlo užíval pro cesty do Poslanecké sněmovny České republiky. Pokud vím, tak vykázal to, jezdil vlastně na náklady města. Do Poslanecké sněmovny najezdil nějakých 3441 kilometrů a pokud vím a mám informaci, tak k žádné náhradě vůči městu nedošlo. Pokud já vím, tak poslanci dostávají náhrady jízdného a myslím si, že my jsme to touhletou smlouvou nějakým způsobem chtěli napravit, aby tady k tomu nedocházelo. Takže to je ten důvod, proč jsme to takto upravili. Otázka je, co, samozřejmě počkám na reakci pana Bureše, ale co s těmito, nebo s tímto, řekněme, dluhem vůči městu uděláme. Takže s technickou se přihlásil pan Bureš, ano? Ano, já bych podotknul k tomu, že autoprovoz měl vždycky na starosti místostarosta města, který tyhle ty věci měl na starosti jak kontrolovat, tak řídit. Jemu se také předkládaly vždycky cestovní výkazy jak úředníků, tak i ostatních zaměstnanců, kteří pracovali na městském úřadě, a cesty, které jsem konal do Prahy, které byly tedy pod názvem Poslanecká sněmovna, byly vždycky spojeny právě s realizací záležitostí, které město v Praze mělo. To znamená záležitosti dotací, záležitosti jednání na různých ministerstvech, a tím, že jsem měl přístup přes Poslaneckou sněmovnu přímo k některým vysokým funkcionářům, jak na ministerstvu, tak na jiných orgánech státní správy, tak jsem tyhle ty záležitosti vždycky spojoval do jednoho. Nikdy s tím pan místostarosta neměl žádný problém, vždycky to takto fungovalo a nejednalo se o záležitosti
mé soukromé návštěvy Prahy ani záležitosti jednání poslanecké sněmovny jako takové. Vždycky to bylo spojeno s něčím, co město mělo na starosti. A pokud si porovnáte, kdy zasedala poslanecká sněmovna a kdy jsem do té Prahy jezdil, tak zjistíte, že ne vždy, kdy sněmovna zasedala, jsem tam jel služebním vozidlem. Je to také důležité říci i proto, že tam člověk hájil nejenom zájmy města, ale zájmy třeba Ostrovské teplárenské, kde jsem byl tedy předsedou dozorčí rady a z titulu tedy, řekněme, zástupce jediného akcionáře jsem tam i tyto záležitosti řešil. Já si v tuhletu chvíli už konkrétně na všechny podrobnosti těch věcí nepamatuju, je to již víc než rok, ale rozhodně jsem svoje vozidlo, které jsem měl k dispozici pro služební použití, nepoužil na jiné věci než na služební cesty. Samozřejmě jsem tuhle tu odpověď tak nějak předpokládal. Je zajímavý, že návštěva poslanecké sněmovny nebo ty jízdy do poslanecké sněmovny se zvýšily v okamžiku, kdy jste se stal poslancem. To je zajímavé. Druhá věc je to, že ano, vy říkáte, že jste je nikdy nepoužil. My jsme to vyřešili tím, že jsme právě uzavřeli smlouvu, aby nedocházelo k těmto řekněme, nesrovnalostem. Nicméně ve odpovědi jsem vám uvedl, že v současné době vozidlo nemá technické vybavení, které by řešilo soukromou nebo pracovní jízdu, nebo by se dala zpětně vysledovat. Existují určitě takové zařízení, takže je to na nějaké důvěře. Já nemám potřebu využívat vozidlo pro soukromé účely a nezaplatit to. Já si myslím, že to není nutné a doufám, že k tomu ani nesměřoval ten dotaz, že bych to chtěl takto zneužívat. Já pokud mám soukromou jízdu, tak si ji samozřejmě vykážu a předložím ji k proplacení. Pokud je to v teritoriu města Ostrova, dobře víte z předchozího fungování jako starosta, že v podstatě kolikrát i v sobotu a v neděli, tak jako jsme se asi tuším potkali teď někde v sobotu, tak jsem jel například z Horního Hradu, nebylo to proto, že bych ho chtěl navštívit, abych se podíval, jak vypadá Horní Hrad, bylo to, protože jsme prováděli svatby, takže to byla celodenní anabáze od nějakých 10 hodin do odpoledne asi do 4 hodin, kdy končila poslední svatba na Horním Hradu. Takže to je z tohohle hlediska, já si nemyslím, že v tomto případě by mělo dojít k nějakému zneužívání vozidla, nebo nevím, proč ten dotaz takto vzniká, proč, z jakého důvodu. Samozřejmě máte právo na dotazy. Já zase uvádím, že si myslím, že ta četnost návštěv poslanecké sněmovny po tom, co jste se stal poslancem, že je opravdu velmi zajímavá. Nicméně, vy jste to zdůvodnil, musím brát to, že nejste asi teď schopen dokázat, která část byla jako starosta do poslanecké sněmovny a která byla poslanecká, kde jste samozřejmě za to dostáváte náhrady. Takže toliko je ode mě. Vidím, že jste se přihlásil s technickou. Pane starosto, já bych vás chtěl obviňovat, že zneužíváte soukromé vozidlo, tak bych si řekl, že 291 korun za naftu znamená 10 km měsíčně soukromé jízdy, ale nebudu tenhle argument používat. Já vám skutečně vysvětluji, že tím, že jsem se stal poslancem, tak jsem získal přístup k vysokým funkcionářům, i přímo k ministrům, se kterými se řešily problémy tohoto města a řešily se problémy i organizací, jejichž je město účastno. Uvedu příklad, vodohospodářské sdružení obcí západních Čech mělo velký problém s proplacením asi 350-milionové dotace ze Státního fondu životního prostředí a díky tomu, že tehdejší ministr Drobil, jsem ho tam oslovil a požádal jsem ho o schůzku a tu schůzku jsem tam zprostředkoval, tak u vodohospodářského sdružení došlo k tomu, že ta poslední částka byla bez problémů proplacena a ministerstvo životního prostředí k tomuto přistoupilo velmi rychle a věcně a takových případů, kde byl zájem města, ať už přímo či nepřímo, bylo daleko víc. Dobře, děkuji za dodatečné ještě zdůvodnění, nicméně pokud vím, poznámečka byla, že 290 koruny 10 kilometrů, nevím, z čeho čerpáte, to znamená, že kilometr by stál 29 korun, když já ho takhle vykazuju, to bych si opravdu tuto smlouvu neuzavřel za takovou cenu. Omlouvám se, beru to zpět, je to skutečně 10 litrů.
je to skutečně 10 litrů nafty. Ale já jsem říkal, že to nechci použít, tenhle ten argument, takže nemusíme se k němu otáčet. Dobře, díky. Pan, takže dva dotazy, jestli vám takhle vyhovuje ta odpověď, pan Bureši? Samozřejmě, že mi vyhovuje, pochopitelně, že mi vyhovuje. Dobře, co děkuji, jiné. Pan Palivec. Já jenom k té debatě s takovou malou poznámku. Já si myslím, že to, pane starosto, bylo zbytečně teda tako vyhrocené, protože já si myslím, že nám plně stačila odpověď, že vedete knihy JIS, kde to rozdělíte a 1% je běžný standard a tím to mohlo skončit. Jako jo. Nicméně já mám otázku jinou. Já jsem se nemohl minule zúčastnit toho dokončení jednání zastupitelstva, tudíž se zeptám až dneska. V dopise panu inženýru Borešovi ohledně dozorčí rady Ostrovské teplárenské píšete, že v neposlední řadě rozšíření počtu členů rady dozorčí rady o třetinu umožnilo i účast zástupce opozice, což tady v minulosti nikdy nebylo. Já bych se do toho ohledně zeptal, kdo je ta opozice, abych měl trošku jasno. Ještě jednou, to bylo k čemu? K rozšíření? Rozšíření dozorčí rady Ostrovské teplárenské. Když se podíváte na složení dozorčí rady, tak já myslím, že tam je to daný. No já jsem z toho nepochopil. Já si se méně chápal, jako já. Ty vaše odpovědi jsou psané trošku složitější. A já jsem nepochopil z toho dopisu, kdo v té dozorčí radě Ostrovské teplárenské je opozice. Děkuji za jistou sofistikovanost mého písemného projevu. Já si myslím, že tam je to daný, že ten, kdo není v té radě, nebo protože my nemáme koalici, že jo, máme jenom programové prohlášení rady, tak asi je to z toho zřejmé. Já nechápu, proč je to pro vás nepochopitelné. Takže když to nechcete říct, tak bych chcete říct, že opozicí je pan Mareš? Tak pokud to tak říkáte, tak asi to tak bude. V tom případě teda já musím oponovat, že si myslím, že daleko správnější je začátek toho odstavce, že současné složení rady města je tvořeno širším seskupením zástupců politických subjektů a že teda tím pádem toto širší spektrum, které bylo potřebné ke zvolení vedení města, bylo trošku vodítkem složení dozorčí rady. Nikdy jsem vám váš názor nebral. Proč bych to dělal zrovna dneska? S technickou se přihlásil pan Mareš. Děkuji. Já samozřejmě jsem se nechtěl jako technickou hlásit, ale pan inženýr Palivec, pan inženýr, jako se známe velmi dobře za tu dobu, co tady působím. Samozřejmě, že tím opozičníkem je myšlen Zdeněk Mareš, zastupitel města Ostrova za KSČM. Já to nechci nějak dál šířit. Jestli se vám zdá, že to je nesmysl nebo není, ale já se k tomu vyjadřuji, že vy se ptáte pana starosty, ale já na to odpovídám tak, jak to je. Za tu opozici je myšlen, ano, pan Mareš. Já děkuji za vysvětlení panu Marešovi a s technickou pan Palivec. No, já jsem se právě trošičku divil, že pan starosta vás označuje za opozici. Proto jsem se takhle zeptal. To chápu, no. Já jsem ale opozice pořád, no. Já myslím, že pan Mareš ten dopis taky četl, že kdyby proti tomu něco měl, tak se zrovna možná dneska na tom zastupitelstvu nebo předchozím na to taky dotázal, případně by s tím dopisem nesouhlasil. Ještě pan Mareš se hlásí ještě jednou. Pardon, jsem na řadě. Děkuji za slovo. Já jsem se samozřejmě chtěl vyjádřit, trošku nemile mě překvapil pan inženýr Bureš s tím služebním vozidlem. Protože jsem v opozici, já jsem myslel, já to nechci nic zlehčovat, vážené občané, se vám omlouvám, dneska jsem chtěl slavit původně 25 let v zastupitelstvu, takže jsem tady tak dlouho, že jsem nikdy jako opozičník nikdy neměl problém s tím, jestli pan starosta, pan místostarosta a nevím, kdo další, jezdí nebo jezdí služebním autem.